Krásné odpoledne, kolegyně, kolegové, úředníci, milí přítomní, dovolte mi, abych zahájil dnešní, letos v pořadí druhé zasedání Zastupitelstva města Tišnova. Dnešní zasedání bylo řádně svoláno a vyhlášeno na úřední desce. Konstatuji, že je přítomna nadpoloviční většina 6 členů zastupitelstva a zastupitelstvo je tedy usnášení schopné. A současně upozorňuji všechny přítomné, že i z dnešního zasedání je pořizován audiovizuální záznam a je přímo přenášen tišnovskou televizí. Na úvod bychom měli zvolit 2 ověřovatele zápisu. Posledními byli Veronika Pozděnová a Zdeněk Kunínský, takže na řadě jsou Lenka Knechtová a Jirka Habák, mají velkou radost. Vidím na tvářích úsměví, takže dovolím si nechat hlasovat, kdo je pro, abychom zvolili tyto 2 ověřovatele zápisu. Jenom formálně poprosím vás na pracovní poradě, kde jsme byli školeni na nový hlasovací systém, jsme se domlouvali, že budeme pouze mačkat tlačítka, ale po vyhodnocení bych vás přece jenom poprosil, abychom zvedali ruce, protože pro občany sledující tišnovskou televizi to bude jasnější. Takže kromě toho, že mačkáme, zvedáme i ruku, takže kdo je pro, poprosím, nech zvedne ruku a zmačkne příslušné tlačítko. Děkuji vám. Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak, takže ověřovatelé byli schválení. Jeden nehlasoval. A tak kdo? Jirka Habák nehlasoval. Tak teď už ne, mám to skračovat, nebo to nechám? Ne. Návrh byl schválen 12 hlasy, takže pojďme dál. Zapisovatelku určuji Michalu Čicovou a táži se, co se týče programu, mají-li kolegyně, kolegové nějaký návrh na jeho změnu, úpravu. Nevidím, takže nechám tedy hlasovat o navrženém programu jednání, kde je uvedeno 14 bodů. Kdo je pro navržený program, nechť zvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Vidím všechny ruce. Tam se někdo proti, zdržel se, není tomu tak. Takže program tedy byl schválen.